Tak jsem se díval, že už tady máme dokonce asi 11 stupňů Celsia, nebo kolik? Bylo 8. Já si myslím, že paní Pekarová by z nás měla obrovskou radost. Dokonce jsme na polovině stupňů, co bylo povoleno za pana Nikolaje Čaušeska v Rumunsku. Tam se dokonce směly vytápět byty až na 15 stupňů. A na druhou jsme takový trénink. Já si myslím, že budeme mít takhle doma teplo za chvilku všichni. Takže ale zase v kostelech, třeba když se scházela církev, tak se netopilo. Takže vidíme, že důležité je, aby lidé nezemřeli na podchlazení, teda pardon, na covid samozřejmě. Takže máme takový malý trénink. Já jsem si pro dnešek připravil takové slovo, které bude trochu náročnější možná. Ale když nám Bible říká, abychom milovali Boha z celého srdce, celé duše, z celé mysli a z celé své síly, tak si myslím, že to neobchází naši mysl. Já jsem dokonce zjistil o tom, o čem budu kázat, že Pán Bůh předpokládá, že známe velkou násobilku a že 12x12 12 je kolik? 144. Boží symbolika. Dokonce Pán Bůh předpokládá, že se naučíme i číst. Protože jak jinak bychom mohli číst Bibli a jak dlouho se člověk učí číst, aby to uměl. Že někdo se to nenaučí vůbec. A to znamená, že bychom měli zapojit do bohoslužby i mysl. Takže dneska budeme trochu trénovat mysl, ale samozřejmě by měla být kázáním zasažena komplexně celá lidská bytost. Jak srdce, vůle, rozum, city. Ale někdy je trošku důraz na to, aby člověk přemýšlel. Mně je líto, že tady musíte být v takové zimě, že budu kázat 2 hodiny a vy tady musíte sedět. Že? Tak doufám, že to nebudou 2 hodiny. Ale dnešní téma bych nazval, jak porozumět knize Zjevení. Nebo krátký úvod do knihy Zjevení, nebo možná krátký úvod do nejzákladnějších základů, nejzákladnějšího přehledu jednoho z pohledů na knihy Zjevení, když bych to tak dal. Ale pokusil bych se trošku podívat, jak se dívat na apokalyptickou literaturu, na knihu Zjevení. Předevčírem jsem měl zvláštní sen a zdálo se mi, že tady stojím a kážu vám, taková slova. Mě to udivilo. Já si dovolím vám je zopakovat. Jo? To se mi fakt zdálo. Říkal jsem vám. Když se narodí dítě, tak jediný, co umí říct, mama ham. Maminka přijde a hned to dítě začne krmit. A to dítě s radostí přijímá tu potravu. Je za to vděčné. To se mi zdálo, že vám říkám, tak vám to opakuji. Zvláštní. Ale když to dítě vyroste a je mu 15 nebo 20 a přijde domů a řekne mama ham, no to by bylo divné, že? To znamená, že předpokládáme, že dítě, když vyroste, že je schopné se i už nějakým způsobem o potravu postarat samo. Kniha Zjevení někdy vede k tomu, že máme různé výklady, které člověk střebává způsobem mama ham. Pustí si nějaké video a to do něj naleje jeho pohled. Já jsem od počátku byl veden v církvi k jednomu pohledu, k tomu jedinému správnému na knihu Zjevení. Všechno ostatní bylo špatně. Ale časem jsem začal zkoumat ty různé pohledy. Dívat se, co sjednocuje církev v historii na pohled na knihu Zjevení. A mám tady trošku pár takových základních údajů. Já bych prosil o první slide, já tam nevidím. Kniha Zjevení spolu s knihou Daniel, spolu s některými pasáže Ezechiele a s některými pasáže Izajáše a ještě s některou židovskou apokalyptickou literaturou patří do takzvané apokalyptické literatury. Teď jsem řekl hloupost. Apokalyptika patří do apokalyptiky. Ale je to apokalyptická kniha. Ta apokalypsa znamená takové odhalení, že Bůh se rozhodl
ukázat lidem, co stojí za lidskými dějinami. Takže je to odhalení duchovní skutečnosti. V těch apokalyptických knihách je vždycky anděl, který provází toho vykladače. Že jo? Danielovi se zjevuje anděl a říká mu, muži vzácný, přicházím ti a tak dále. A provází ho tím. Za Janem přichází taky anděl a provází ho apokalypsou a říká mu, to znamená to a to, tam se dívej, teď nepiš, teď piš. Je tam duchovní průvodce, který vykládá člověku věci, které on nedokáže poznat. V té apokalyptické literatuře je často boj, nebo často vždycky je tam boj dvou protikladů. Je to takový černobílý pohled. Je tam říše temna, která bojuje proti říše světla a říše světla prohrává a nakonec vítězí. Ten boj je personifikován. Je to boj dobrých a zlých andělů. Boj Krista a Antikrista. Je to boj Boha a boj Satana, v kterém boží lid trpí pod vládou tmy, ale nakonec přichází světlo a člověk vítězí. Celou tu apokalyptiku všech těch knihách provázejí boží soudy jako odpověď na lidské hříchy, které potom vyvrcholí konečným vítězstvím dobra. Často jsou zde takzvané angelofanie a teofanie, což je zjevení Boha a zjevení andělů, jak dobrých i zlých. Že tam najednou v těch knihách máte spoustu andělů, spoustu bytostí, které v některých knihách jsou poskrovno. Často je zde numerologie, že určité události jsou zaklíčovány do čísel. A ta čísla mohou být reálná, ale často jsou symbolická. Je zde vždycky nějaká reálná událost třeba z minulosti, která trvala po nějaký čas a potom je v symbolech předkládána v pohledu na budoucnost. Já vám pak ukážu nějaká čísla, abychom se v té knize trošku zorientovali. Je zde personifikace lidských skupin. Například padlá církev a náboženský systém vypadá jako nevěstka. Ti, kdo jsou věrni Kristu, jsou nevěstou. Jo? Říše jsou zde jako šelmy. To znamená, že skupiny lidí zde vystupují personifikovaně, vystupují jako jednotlivci. Často tyto skupiny mají takzvané antropomorfizmy, že říše má například tvář člověka, nebo šelma má tvář zvířete. Bůh má často tvář lidskou, Ježíš má často tvář zvířecí, jo, beránek. To znamená, že je to ne proto, aby nás to mátlo, ale aby nám to ten pohled zjednodušilo. Protože víme, že zvířata mají nějaké vlastnosti a pokud vidíme, že nějaká říše vypadá jako drak nebo šelma nebo levhart, tak hned víme, že útočí. Jo? Ta symbolika není proto, aby nás mátla, ale je proto, aby nám ten pohled zjednodušila. A často se střídají obrazy. Některé se překrývají a některé jsou za sebou. Já jsem studoval mnoho pohledů na knihu Zjevení, dokonce jsem to měl jako jednu státnicovou zkoušku. A mohu vám říct, že rozhodně nerozumím všemu. Ale viděl jsem různé školy. Nedávno jsem se setkal s jedním britským učitelem, který nedávno zemřel, David Paulson. On mě hodně ovlivnil, mimo jiné, nejen on. A on řekl zajímavou věc. Když Bůh oslovuje svůj lid, trochu parafrázuji, tak ne proto, aby ho mátl, aby mu ukazoval něco prostě nesrozumitelného, ale ti adresáti těch dopisů, těch knih, těch zjevení tomu rozuměli. Oni věděli, o čem mluví. A proto my bychom se měli dívat na Bibli optikou těch, kterým to bylo napsáno. Jo, kniha Zjevení byla napsána v Malé Asii, na ostrově Patmos. Měl tam vlastně Jan Zjevení a psal tam sedmi zborům. Takže abychom chápali trošku tu knihu Zjevení,
tak jsem vám ukázal pár takových figur. Jo? Říše jsou personifikovány, boj, dobra se zlem. Jo? Abychom pochopili a nemusel tam Jan vypisovat nějaké povahové vlastnosti, tak má říše nějaký pohled. A ještě druhou věc, kterou bych velmi rád poukázal, je numerologie. Takže numerologie. Když procházíte knihou Zjevení, tak zde máte různá čísla. Co si pod těmi čísly představit? Je zde jednička, jednotlivec, jeden bůh, jeden král, jedna říše. Konec konců je to i sám člověk, který stojí před Bohem. Pak je zde dvojka, dva světkové, světlo a tma, bůh a ďábel, Kristus a antikrist, nevěstka a nevěsta. Jsou to dva aspekty, které stojí proti sobě. Pak je zde trojka. Ta vlastně ukazuje na boží trojici. Vidíme zde beránka, vidíme zde věkovitý, který sedí z pohledu Daniele, vidíme zde sedmero duchů božích, vidíme zde ďábla, který napodobuje trojici, je tady drak, je tady falešný prorok, je tady šelma. Vidíme i v Bibli, že tři jsou světkové, jejich slovo je nespochybnitelné. Když máte nějakou židli a ta má tři nohy, tak ona je stabilní. Je to vlastně takový určitý počet, který ukazuje dostatečnost. Pak zde máte číslo 3,5. To 3,5 znamená 3,5 roku. Je to vlastně sedmička, která je číslem dobrým, když ho rozdělíte na dvě poloviny, je to 3,5. Je to doba, kdy bude boží lid v soužení. Když to přepočítáte na dny, tak je to 1260, když to přepočítáte na měsíce, je to 42. Takže když v Biblii uvidíte 42, 1260 a 3,5, tak je to doba utrpení, doba soužení, protože sedmička je pozitivní číslo, je to polovina, je to rozdělení, je to doba soužení. Pak zde máte čtyřku, čtyři tváře, čtyři větry, čtyři andělé, čtyři bytosti, které hledí do čtyř úhlů světa, sever, jih, východ, západ. Znamená to, že to postihuje celou zemi, že je to pohled na, do všech světových stran, že to zastupuje něco, co je celosvětové. Pak zde máme tu sedmičku, sedmero duchů božích, sedmero očí, sedmero poslů andělů církví, sedm polnic, nádob, sedm pečetí, sedm králů. Je to sedmička, která ukazuje na určitý počet, který představuje reprezentativní skupinu. Když tu máme desítku, deset rohů, deset králů, je to nepřátelské uskupení, dvanáctka pokolení Izraele, počet apoštolů, počet proroků, počet bran Izraele, která reprezentuje na rozdíl té desítky boží lid. 24, což je 12 a 12. Znamená to církev a Izrael. Je to určité společné 24 starců. Ať už se na ně díváme jakoliv, věřím, že je to 12x12, že to zastupuje plnost božího lidu. 144. To je násobek těch 12, což ukazuje, že je to určité společné vlastnictví božího lidu. Ať je to délka loket hradby, pak 144 tisíc vyvolených 12x12. Máme zde číslo 666, což ukazuje na šestké číslo člověka, je strojnásobeno, ukazuje na lidskou propadlost, hříšnost, číslo antikrista, číslo šelmy. 1260 je přepočet té doby soužení. Pak zde máme 1000, což je obrazné číslo, číslo velkého množství, tisícileté království. Nemyslím, že to musíme brát doslova, je to určitá perioda, která ukazuje na období vlády Kristova příchodu. 12 tisíc, délka hradby Nového Jeruzaléma, zase je to ta dvanáctka vynásobena tisícem, což je vždycky velké množství. 144 tisíc, zase 12x12, krát ten faktor velkého, obrovského množství. A pak je zde tisíce a statisíce, což je počet andělů. A pokud Bible říká, že něco bylo tisíce a statisíce, je to počet, který nemáme počítat, protože vyjadřuje obrovské množství.
Trošku jsem to na vás vychrlil, ale když se podíváte na tyto číslice a přiřadíte si je k těm jednotlivým věcem, je to určitý klíč, jak se na ty věci dívat. Když je někde desítka, měl bych vědět, co to znamená. Když je tam sedmička, když je tam 144 tisíc, když je tam 3,5, tak vidíme, že některá ta čísla jsou vyloženě pozitivní, některá jsou podle výkladu pozitivní a negativní a některá jsou vyloženě negativní, jako třeba ty 3 šestky. Takže to je numerologie. Prosil bych o ten druhý. Tak zatím, pardon. Já jsem to ještě... Takže tady máte teď, když se podíváte, jenom tak pro, abyste věděli, Vladimír, ještě předtím, ještě ten, jak tam jsou ty pohledy. Ano. V historii církve byly zhruba 4 pohledy, jak se na knihu Zjevení dívat. První byl futurismus. Všechno se stane až v budoucnu. Je naprosto logické a bezpodmínečně nutné věřit, že futurismus byl pohledem první církve, protože pro ně to všechno byla budoucnost, pro tu první církev. Oni neměli jinou možnost, protože viděli, že jsou tam věci, které se ještě nestaly. Viděli, že je tam nějaký drak, kterého stotožňovali s císařem, s Nerem, který prostě bojuje a likviduje církev, který měl být zlikvidován Kristovým příchodem a vlastně věřili, že bude nějaké milénium a ten první pohled byl futurismus. Všechno se stane, chrám bude zničen a touto optikou to viděli. Mnohem později systém, který to viděl úplně obráceně, je takzvaný preterismus. Po už x stovkách let se objevil systém, který říkal tak jako, teď ono, ten Ježíš nepřišel, už je tady několik set let. A začali v tom vidět, že všechno se vlastně událo v historii, protože se věřilo, že skončilo to pronásledování. Přišel Konstantin. Konstantin vlastně ukončil dobu pronásledování. Viděl se v něm křesťanský král, nastávala evangelizace a věřilo se, že to všechno se vlastně už stalo. To pronásledování církev, které tam máte, v těch prvních kapitolách od té 4. zhruba do té 12. nebo ještě dál, takže to už se stalo. Že vlastně přišel Konstantin, ten vlastně nahradil ty předcházející vládce a že nastala určitá doba a že tohle to všechno už se stalo. Takže preteristické výklady vám vlastně u všeho, co máte v knize Zjevení, řeknu, to se stalo tehdy, tam ti králové z východu, to byla vlastně islámská invaze do Evropy a mají to krásně vypočítané. Třetí pohled je historicismus. Ten nám tvrdí, že se všechno děje postupně. Že vlastně dějiny církve jsou zabudovány mezi první a druhý příchod. Ten druhý příchod je stále v budoucnu, ten první se již stal a všechno ostatní se vlastně děje. Takže vždycky ti historicisté vidí věci hodně symbolicky a snaží se prostě ukázat, že je to vlastně takový postupný vývoj, oni se neshodnou zhruba, kde teď jsme. A začali se na ty konkrétní věci dívat alegoricky. Začal s tím v podstatě alexandrijská škola, u Origena vidíme určité zduchovňování. A pak s tím vlastně přišel Augustin, otec západní církve nebo západní teologie, který vlastně určil, že to je mezi dvěma příchody a věci se začaly určitým způsobem zduchovňovat a symbolizovat. Izrael byl nahrazen církví a ty všechny věci, které jsou pro církev, se přenesly, pro Izrael se přenesly na církev. Poslední pohled je idealismus. Idealismus vlastně přišel s tím, že všechny ty věci, které jsou v knize Zjevení, jsou pro všechny doby a jsou to určité obrazy, které si ta doba musí interpretovat a vtělit do nich ty současné události. Všechny tyto pohledy, jsem přesvědčen, jsou v něčem relevantní.
v něčem skutečně ukazují věci, protože symbolismus a apokalyptika mluví do všech situací, ukazuje principy. Že jo? Po celou dobu tady byl boj nějakého zachránce, nějakého mesiáše s antikristem, ať to byl Hitler, Stalin, Mussolini, Napoleon, Čingis Khan. Jo? Takže ten idealismus má v něčem pravdu, i ten historicismus, i ten preterismus, který to se snaží ukázat. A těžko bychom, nebo alespoň já bych někoho, kdo zastává tento pohled, řekl, ty nejsi bratr. Ty kážeš bludy. Jo? Ta kniha, když se podíváte, tak tam je napsáno, že ta kniha má určité zaslíbení, když ji člověk čte. A je to jediná kniha, která má napsáno, kdo přidá slov k této knize, tomu Bůh přidá rán. Kdo ubere, tomu bude ubrán podíl na věčném životě. Že jsou vlastně takové, ten Poussin řekl zajímavou věc, jsou dva typy lidí v pohledu na knihu Zjevení. Jedni knihu Zjevení vůbec nečtou, dají stranou, a druhé nemůžete utrhnout od ty knihy Zjevení, protože pořád to vidí, pořád o tom káží. Když se podíváte na YouTube, na nějaký kazatele, tak už víte, o čem budou mluvit. Budou furt jet Zjevení. Například adventisté, že jo, to je přímo, to tam pořád tam mají ty šelmy a tam to papežství a Spojený státy a pořád to jedou a už bude nedělní zákon a všechno směřuje prostě k neděli a k tomu, že Amerika s Římem to tady zničí. A ty určité pohledy, ta apokalyptika k tomu vede, že tam člověk projektuje své pohledy, říká se tomu eisegeze, mám nějaký svůj pohled a hledám, kam ho včlenit. Takže já sám osobně jsem futurista. Věřím, že kniha Zjevení se ve své plnosti, ne snad v celistvosti, ale naplní. Že tam je určitý pohled. To dneska se pomalu opouští, ale je zde jedna otázka. Někdo řekne, podívej se, že by Bůh na poslední nějakou dobu věnoval tolik různých pohledů a dopisů. Když se podíváte na proroky Starého zákona, o čem nejvíc mluví? Izajáš, Jeremiáš, Ezechiel, malí proroci, popisují tam většinou jednu jedinou událost, ve které vidí přesah do budoucna a vidí tam i perspektivy minulosti. Odvedení Babylona, odvedení církve do babylonského zajetí. Jeremiáš neustále o tom mluví, Ezechiel. No, malí proroci. A Bible věnuje obrovské množství písma, aby ty Izraele varovala před tím, co je čeká. A já jsem přesvědčen, že analogicky nám Bible ukazuje vyvrcholení poslední doby. Na co se připravit? Kolik, jenom když se podíváte do všech epištol, kolik tam ukazují na Kristův příchod? Kolik varuje před přicházejícím soužením? Kolik varuje, abychom byli věrní? Takže já osobně věřím, že většina části té knihy Zjevení se naplní. Poslední takový teoretický pohled bych poprosil. Tady máte čtyři pohledy na milénium. 20. kapitola knihy Zjevení nám ukazuje milénium. A ono to trošku souvisí s tím futurismem, preterismem, historicismem, idealismem. Vlastně tady máte to, ten první pohled, který je takzvaný premilenialismus. Milénium, tisícovka, znamená, že tisícileté království bude po druhém Kristově příchodu. Ježíš přijde na zem a ustaví tisícileté království. Že on bude první vzkříšení, pak bude milénium a potom bude vzpoura vůči Bohu a věčný soud. To je učení těch prvních křesťanů. To bylo učení tamté školy v Malé Asii, kde byl vlastně Polikarpos ze Smyrny, který byl vlastně učedníkem apoštola Jana, navazoval na to apologeta Ireneus a to bylo typický premilenialismus. Teď trošku přeskočím několik století a podíváme se do 19. století, kde v Anglii mezi takzvanými plymutskými bratry byly takové dvě hnutí, jedno takové charismatické, druhé bylo takové spíš, říkáme, ustanismus, který nevěřili, že duchovní dary jsou.
Je na to mnoho historických spekulací, ale tam vlastně někdy okolo roku 1830 se ten premilenialismus trošku vylepšil tím, že se tam vložilo nějaké vytržení před soužení. Že zatímco, když si přečtete apoštolské otce, který vlastně věřili, že v té poslední etapě ta církev musí projít tím soužením, tak najednou prostě přišlo, že ne, my tím procházet nebudeme, ale budeme vytrženi, pak bude 7 let a pak se vrátíme a bude milénium. No, to vlastně byl pohled, který se rozšířil pak i do Spojených států díky některým olejovým magnátům. Potom byla vydána Scofieldova Bible, kde toto bylo ve výkladových poznámkách a rozšířilo se to hlavně do celých Spojených států. Pak do Evropy. To je dispenzacionalismus, takový ten základní pohled. Pak byl postmilenialismus, který v podstatě pořád se chytáte. Já myslím, že jo. Jo, pohled na milénium. Někteří ano, někteří ne. A říkám, miluj Hospodina celou svojí myslí. Že? My bychom si řekli, jak tohle nás nezajímá, ale pak nás kdejaký youtuber utáhne na vařené nudli, řekne, takhle to je, mě to Bůh ukázal a bude to, já nevím, do 2 let a šup. A když se toho youtubera zeptáte, a co ostatní, to jsem nestudoval, to mě nezajímá. Teologie, to je od ďábla. Já mám ten správný pohled, mě to Bůh ukázal. A spousta eschatologických hnutí v historii odvedla velkou část božího lidu někam prostě, kde se úplně rozsekal. Třeba když Miller předpokládal, že někdy v roce 1844 bude Kristův příchod, že dneska z toho máme jehovisty jednu část a druhou adventisty. To byly lidé, kteří odmítali studovat teologii a teologické systémy. Kdyby to studovali, tak by viděli, kudy už církev prošla. Neprošlapávali by slepé cesty. Postmilenialismus vlastně přišel, když začalo 19. století, 18. misie po celém světě. Církev dobývala svět. Šířilo se evangelium. Řekli, ano, tak to je začátek milénia. Teď už bude všude probuzení. Svět se obrátí ke Kristu. Nastane krásná Kristova vláda, kde my ho přivítáme. Dokonce i Wesley něčemu podobnému věřil. Jo? Ty první americké probuzení, i ty druhé, to byl určitý, do určité míry, pohled postmilenialismu. A poslední je amilenialismus. On to taky v podstatě je milenialismus, ale tam se vlastně věří, že všechno je symbolické a že to milénium je vlastně věk církve mezi prvním a druhým příchodem. Tady to vidíte na tom posledním obrázku. Takže to byl takový opravdu velmi, velmi zrychlený úvod, jak se dívat na tu knihu Zjevení. A poslední pohled, který by vám mohl říct trošku víc. Tady máme ten dispenzacionalismus, který nám ukazuje, jak se církev dívá na vytržení. První pohled byl, že vytržení přijde před těmi 7 lety, že my se dostaneme kamsi do nebe, tam bude 7 let svatba Beránkova, tady bude 7 let hrozné soužení, jo, bude rozpečetění a vylití nádob a trup. A pak se vlastně s Kristem vrátíme a přemůžeme Antikrista. Druhý pohled, který je trošinku méně rozšířený, je, že to vytržení přijde v polovině té doby soužení. Že vlastně bude soužení, až už to nebude možné vydržet, tak nás Ježíš vezme k sobě. No, to jsou určité pohledy, například mezi mesiánskými židy se tuším trošinku rozšiřuje tento názor. Pak je pohled částečné vytržení, to znamená, že církev bude vytrhována během těch 7 let postupně, že tady budou lidé svědčtí a ti svědčtí lidé prostě budou přepalováni tou dobou soužení a až vlastně dospějí, budou přetaveni, tak si je Bůh vezme. A takhle bude několik vytržení. Když jsem o tom četl knihu, tuším, že Watchmenný si pohrával s touto myšlenkou. Oni mu o tom říkali, ty věříš v jakýsi očistec, že tady vlastně ti katolíci to mají po smrti a my tady procházíme souženími a když jsme přepáleni, tak nás Bůh vezme. A poslední pohled, který se v podstatě kryje s tím historickým premilenialismem, je, že ke konci té doby soužení přijde Ježíš, my jej přivítáme, budeme vtrženi do oblak a vrátíme se s ním. To je vlastně pohled, který se vrací k tomu historickému premilenialismu, nicméně
odmítá takový ten preterismus, že ten císař Konstantin, že to se stalo v minulosti, ale že to vlastně čeká své naplnění a že církev projde jakousi dobou soužení. Takže to je takový základní pohled na knihu Zjevení. Doufám, že alespoň něco jste si z toho odnesli. A teď bych se podíval na strukturu té samotné knihy Zjevení, jestli můžete. Tak, toto je celá struktura knihy Zjevení. Jak vlastně je od první až do 22. kapitoly. Vidíte, že kniha Zjevení je řazena podle sedmičky. Sedm dopisů sborům začíná. Následuje sedm pečetí, sedm polnic, sedm nádob a někteří pak tvrdí, že potom následuje sedm obrazů. Tam si nejsem tak úplně jist, ale sedm určitých dílčích aspektů tam máte. Jo? Následují po dopisech, následují pečeti a vidíte, že oni jdou postupně. I viděl jsem, i stalo se. A vždycky ta poslední pečeť, sedmá, začíná první polnicí a sedmá polnice začíná první nádobou. Pak to vlastně skončí a je pohled na úplné vyvrcholení. První čtyři jsou velmi jednoduché. Jo? Tam vlastně čtyři koně, dobyvatel, války, hlad, smrt. A potom vlastně ta, no, prvních pět, ta šestá pečeť, šestá polnice a šestá nádoba ukazuje na období, kde máte tu dvojku. V té první jsou dvě skupiny lidí. Církev Izrael, 144 tisíc z pokolení Izraele a zástup nesčetný. A navazují na sebe, jako by si připadám. V té další máte dva svědky k výstraze světa a té další jsou dvě šelmy. To máte tady v podstatě. A toto je určitý děj, který je lineární. A ta poslední polnice, nádoba a pečeť ukazují na společnou událost, která je reprezentována zemětřesením. Když se podíváte, jsou to věřím, že. To jsou tři pohledy na stejnou poslední věc, ta sedmička, která to uzavírá. Ale chtěl bych ukázat nejdřív na něco jiného, na ten začátek, na ty dopisy. Když se podíváte na dopisy těm sedmi církvím, tak oni jsou v Malé Asii, kde je dneska Turecko. Efes, Smyrna, Pergamos, Tyatiry, Sardy, Filadelfie a Laodikea. My tam někdy chceme vidět příliš velkou symboliku. Já nemám čas se tomu věnovat podrobně, ale ukážu vám na dvě věci, které byly tak konkrétní pro ty adresáty, že nebylo pochyb. Když se podíváte na list do Pergama. Do listu Pergama je napsáno, vím, kde sídlíš, tam, kde je trůn satanův. My v tom hledáme velkou symboliku, ale ti lidé věděli, o čem jim píše. V Pergamu byl chrám boha Dia. On byl potom objeven někdy v 18. 19. století německými archeology. A tam byl obrovský oltář, nádherně zdobený. Ten chrám byl zasvěcen bohu Diovi. Protože ty Římané a Řekové měli různou astrologickou symboliku a ti bohové byli přiřazeni k různým planetám, tak on byl jako Jupiter. Jupiter byl vždycky v Bibli obraz satana. Obraz ďábla, byl obraz toho pravého jediného, nebo toho jediného nepravého boha, kterýmu byly přinášeny oběti. No? Věřím, že vlastně byli mu obětováni i ti křesťané vlastně. Byl to nepřítel božího lidu. A v tom Pergamu byl oltář, z kterého neustále vystupoval dým. A bylo tam prostě vidět, že tam byly přinášeny oběti, byly tam v tom okolí zabíjení křesťané. Například Polikarpos ze Smyrny v této oblasti byl zabit a byl zabit jako celopal, byl upálen. Jeho kniha popisující jeho smrt byla dokonce někdy součástí kánonu pro té první křesťany.
A ten oltář byl objeven německými archeology. V životě víry o tom byl docela hezký článeček, jakože ten časopis nemá moc rád, tak tenhle článek byl vynikající. A tam vlastně bylo ukázáno, že když se sjednotil německý národ z takových těch knížecích knížectví a byl jednotný, tak myslím, že to byl Vilém, vlastně nechal převést ten oltář do Německa. Dneska je Berlíně muzeum. Když Adolf Hitler chtěl navázat třetí říši, vlastně na tu římskou říši, nebo na tu druhou německou říši, tu svatou římskou říši, tak chtěl třetí říši. A jeho architekt, jmenoval se Speer, podle tohoto oltáře vlastně pro Hitlera udělal řečniště. Vlastně Hitler přicházel dolů tím řečništěm, které bylo uděláno právě podle této antické symboliky, jako císař té říše, a tam třeba uzákonil norimberské zákony. Tam vlastně přišla idea holokaustu. Ten holokaust vychází ze slova celopal. A ten celopal byl vlastně to, co Neron takto zabíjel ty křesťany, že je obětoval. Ten Polikarpos ze Smyrny byl obětován zesměšněním podle toho celopalu. Takhle se ďábel rozhodl, že vymítí boží lid. A podobně Hitler. Na základě této symboliky, když tam, kde Jan píše, vím, kde bydlíš, si trůn satanův, tak tento trůn byl převezen do Německa. A byl symbolikou pro Adolfa Hitlera, který byl vlastně antikristem 20. století. Když se podíváte na německý národ, úžasný národ, ze kterého vyšla reformace, spousta skvělých teologů, spousta nápadů, myšlenek, patentů, ale byl to národ, ze kterého vznikla první i druhá světová válka. Vychází tam Green Deal, který dodnes bude ožebračovat národy. Bude vést k chudobě. Byly to německé nápady. Odkud pochází komunismus? Z Ruska? Kdo byl Marx a Engels? Z Německa. To je německý nápad. Když vlastně chtěli, aby Rusko ukončilo první světovou válku, tak němečtí agenti vypravili svého agenta Vladimíra Iliče Lenina, aby rozbil Rusko, aby ho destabilizoval. Komunismus vychází z pozdního luteránství, z německých filozofů, kteří se hlásili. Ateismus, je Ludwig Feuerbach, je německá klasická filozofie. A věřím, že to není jenom biblická symbolika. A že když Bible říká to krátké slovo, vím, kde bydlíš, tam, kde je trůn satanův, že ty určité názory, ideje, které vychází z té římské mystiky, kterou Hitler obdivoval, velká světla, když řečnil v tom svém domu, tak protiletecké reflektory svítily, prostě osvětlovaly německé nebe jako dům světla. Jako ten dům, z kterého vychází to světlo ve zjevení, tak to mělo symbolizovat, že je tady nový císař, nová říše, nový svět, nový řád. Takže když nám Bible ukazuje tyto věci, oni jsou velmi, velmi jasné. Ještě bych se, druhá věc, která zase nám připadá velmi, velmi symbolická, která pro ty pisatele nebo čitatele těch listů něco znamenalo, je například Laodikea. Těm Laodikejcům bylo napsáno, protože nejsi ani horký, ani studený, nesnesu tě ve svých ústech, protože jsi vlažný. No je to symbol, co jim to ukazovalo. Laodikea byla město, kde nebyla voda. A tam byl postaven obrovský akvadukt, který přinášel vodu, alespoň co jsem se dozvěděl a vyčetl, z termálních pramenů, které byly velmi bohaté na soli alkalických zemin. Kasrbara, vápník, strontium, bárium, radon. Jo? A hlavně tam byl ten vápník. A ty prameny, ty horké prameny, se, když byla zima, tak se vychladily a tu vodu bylo možné pít. V létě ta voda zůstávala horká a bylo ji také možné pít. A když byla vlažná, tak ti lidé z toho zvraceli. Bylo jim zle. Zkuste se napít vlažné vody, že? Když se otrávíte. Vypijte slanou vlažnou vodu a uvidíte, co to je. A vidíte, že Jan použil něco, co jim bylo naprosto jasné. On říkal, jsi takový, jako je ta voda, když není ani horká, ani studená. Akorát po ní všichni zvrací. Tak to tě vidím. A
Často se říká, že Ježíš nenapsal žádný list. No to není pravda, těch 7 listů napsal Ježíš. Tam je dokonce napsáno potom v těch zjevení, já Ježíš vysílám svého posla. To jsou listy, které syn člověka napsal první církvi. Jsou velmi jednoduché. Na rozdíl od Pavlových mnohdy spekulací, které nejsme schopni pochopit, přesto jsou z ducha božího, tak Ježíš mluvil velmi prakticky, velmi jednoduše těm lidem. Byl to Žid. Je Žid. Židé mluví velmi prakticky. Když vám například na hebrejské univerzitě, když se chcete něco dozvědět, tak tam jsou praktické ukázky. Uvedu takový příklad, který sice není z univerzity v Tel Avivu, ale když budete mít Řeka a Židé a budou diskutovat, jestli je možné projít dveřmi, tak ten Řek vám bude vysvětlovat teorii a ten Žid těmi dveřmi, těmi tou stěnou projde třeba, jo, když to není možné. Tak to je hebrejské uvažování. Hebrejská lingvistika má omezený počet slov, ale z kontextu to má více významů. Řečtina je bohatá na skloňování, časování. Takže když se podíváte na ty dopisy těm 7 sborům, tak uvidíte, že jsou velmi praktické a oslovovali ty adresáty. Tam, kde my vidíme ty symboly, tam oni viděli svůj akvadukt. Když jim Ježíš napsal, vím, kde bydlíš, tam je trůn satanův, tak viděli, jak tam z toho chrámu vychází ty neustále ty oběti, ten kouř. To tam bylo. Já se obávám, že podobný symbol pak bylo vidět v Osvětimi, kdy z těch pecí vycházel ten kouř, těch celopalů, těch lidských obětí. Je to až hrůzostrašné, ale je vidět, jak Bible je naprosto realistická kniha. Po těch dopisech, které mluvily do konkrétní situace, ale věřím, že symbolizují církev jako takovou. My se vždycky můžeme najít v nějaké té církvi. Vždycky konkrétně třeba pro náš sbor může něco být, něco nás oslovit. Je to nadčasové. Někteří dokonce věří, že je to od první církve až po tu poslední v současné době. Já jim to nespochybňuji, ale v každém případě ti adresáti věděli, o čem se mluví. Od 4. kapitole přicházejí rozlomování pečeti. Že? První kůň bílý, dobyvatel, dobývá celý svět. Válka nastává a lidé v té válce umírají hlady, umírají morem, umírají na válku. To nám takhle v jednoduchosti ukazuje. To už je vlastně vidět neustále, že Bůh zlomí hůl chleba. Izraelitům bylo řečeno, budu vás hubit hladem, morem, dravými šelmami. Neustále tento akcent se objevuje. A na konci potom vidíme ty zabité a vidíme, že tam potom jsou 2 skupiny, je tam Izrael a je tam církev. Nastávají polnice. Je soud nad světem. Jsou ničeny rostliny, moře, řeky a nebeská tělesa. Přicházejí kobylky, které ničí úrodu. A jsou tam zase ta dvojka, 2 svědkové k výstraze světa, 11. kapitola. A ústí to do společné věci zemětřesení, což jsou 3 pohledy na jednu věc. Aspoň tak to chápu. A nejen já. Můžete to přečíst. Ale snažil jsem se vám ukázat určitou strukturu. Potom přichází nádoby, což je závěrečná a nejhorší část toho soudu. Zase na lidech jsou vředy, moře, řeky a slunce jsou úplně zlikvidovány, přichází velká zář a nakonec úplná tma a jsou tady 2 šelmy. Antikrist a falešný prorok, který vlastně dovršují ten boj proti božímu lidu a dovršují vlastně i hrůzu, která přichází. Kdy mnoho lidí hyne, kdy je zničena příroda, je zničeno ovzduší, je ničena země, lidé jsou nemocní a je to nejtemnější údolí lidských dějin. A toto by vlastně mělo trvat i těch 7 let, tyto všechny soudy, alespoň jak to chápu i z proroka Daniele. Končí tím zemětřesení, kdy se rozpadnou ostrovy, kdy prostě nezůstane jediný ostrov na svém místě. A vidíme, že je tam vždycky napsáno a viděl jsem a podobně. Po těchto soudech dochází k něčemu, na co bychom se měli těšit. Od 17. kapitoly najednou přichází na bílém koni Ježíš a začíná soudit všechny ty bezbožné systémy,
Vidíme, že tam soud nad nevěstkou, je tam jeho příchod a soud, vzkříšení spravedlivých, svázání ďábla, vzkříšení a soud všech, milénium, všeobecné vzkříšení a nová země. Takže od té 17. kapitoly jsou věci, které skutečně přijdou a které nenastaly. Je to vidění vítězství a Kristova příchodu. Na té celé knize Zjevení je fantastická jedna věc. Kdo vylévá ty pečeti, kdo je má v rukou, kdo drží polnice a kdo vylévá nádoby? Ďábel? Ani náhodou. Boží andělé. Ten celý soud, to všechno má v rukou Bůh. Když se dneska podíváte do křesťanských časopisů, tak se popisuje, co se vlastně děje, ale nikdo neříká, Bůh začíná soudit svět. Bůh to má všechno dokonale pod svojí kontrolou a Bůh mluví a soudí vzpouru vůči němu. Pak jsou tady skupiny křesťanů, kteří všude vidí ďábla. Ďábel toho samozřejmě využívá. Ďábel dělá jen to, co mu Bůh dovolí, co si musí vyprosit, co si musí vyžádat, ale vidíme, že hyne, nakonec je svázán a hyne v ohnivém jezeře. Antikrist je tam ještě o 1000 let dříve, ať už těch 1000 let bereme jakoliv. Ale když se podíváte na 17. až 22. kapitolu, tak vidíte, že to jsou postupná zjevení. Jan tam vždycky píše a viděl jsem. A bylo mi zjeveno. A spatřil jsem. A vidíme, že to církev někdy v tom středověku, tu 20. kapitolu zjevení, kde je příchod Kristův, předřadila před 19. a udělala, že je to všechno symbol a že v tom miléniu už teď žijeme. Ale tady to nachází postupně. Postupně se rozvějící obraz, kde se najednou obrací celá situace a kde najednou ti křesťané nebo ten boží lid, který hyne a který trpí, najednou je vzkříšen a přichází s tím Kristem na zem a přicházejí soudy. A to je věc, která se stane. Je spoustu křesťanů, kteří podléhají takovým strachům, že svět je ovládán Georgem Sorosem, Rockefellerem, já nevím, Maxem, Klausem Schwabem a podobně. Víte, i kdyby se Klausovi Schwabovi 1000krát podařil jeho velký reset, i kdyby Bill Gates nás očkoval 3krát do týdne nevyzkoušenými vakcínami, i kdyby Rockefeller zaplatil všechny možné věci, i kdyby tady George Soros postavil své neziskovky, které budou vládnout místo demokraticky zvolených vlád, tak s tímto nic nesvedou. Vůbec nic. Protože Bůh nakonec prosadí svůj plán. Ať se na to díváme jakoliv, on přijde a zvítězí. A toto ta církev viděla v té knize Zjevení. Ta církev, která byla ve středověku, často i v novověku, pod soudy světa, které na ně doléhaly, pod pronásledování, tak prostě vždycky viděla, je tady ten jezdec, který prostě přijde a který zvítězí a který bude triumfovat. Poslední věc, kterou bych chtěl říct, je, že ta kniha nám má co říct i do současné situace. Myslím, že jsem se snažil plasticky vykreslit, že Satan se ukazoval jako nepravý bůh tohoto světa, kterému byli obětováni ti křesťané, když tam byl ten chrám toho boha Dia. A že vlastně ten Dius, Zeus bez Dia, Dius bez Zea, něco vždycky plete, když mluvím, tak byl vlastně symbolizován tím Jupiterem, který vlastně měl v tom Pergamu chrám. Jupiter byl vždycky chápán církví jako nepřítel božího lidu. Někdy v roce 1917 se na nebi objevilo astrologické znamení, které ve skutečnosti vůbec tak nebylo, že tam bylo souhvězdí, kde byl lev, kde bylo 12 hvězd a kde byl Jupiter, který měl víc z Luna Panny. A někdo řekl, ten Jupiter, no to je Ježíš přece.
Jo? A podívejte se, bude vytržení. A mnoho církví očekávalo, že někdy v září 2017 bude vytržení. Protože najednou ten satanský symbol se řeklo, to je Ježíš. Ďábelské učení. Když se to nestalo, tak se to přepočetlo nějak trochu dál. Víte, kolik je lidí, kteří dneska na toto očekávají na základě astrologické symboliky, kde se ďábel, boží nepřítel, ztotožnil s Kristem? Navíc těch 12 zvěstomluvů vůbec není, tam jich je mnohem víc. Tam ani nebylo, že by to bylo 9 měsíců, to bylo trošku více. A najednou se určitá symbolika, kdy se neustále ďábel snažil skrýt za toho Krista, nastupuje jako antikrist, tak najednou tu planetu, která byla ve všech těch astrologických symbolikách brána, jako prostě ten pravý Bůh, tak najednou křesťané skočili na tuto věc. Kolik tisíců lidí sleduje videa tady s těmito bludy a věří, že zítra, pozítří, do roku, já nevím, za 2 roky už tady nebudeme. Na základě astrologie a spletení symbolů. Protože pohrdají studiem historie. Pohrdají podívat se, jak se církev na tyto věci dívala. Nechápou biblickou symboliku a pletou tam prostě 5. přes 9. Já bych zakončil. Možná tady bylo na vás trošku víc informací. Já často, když pak poslouchám své kázání, tak zjišťuji, kde jsem se přeřekl, kde jsem něco přehodil. Ale vidíte, že tady máte určitou strukturu knihy Zjevení. Snažil jsem se vám ukázat, jak se církev na to v historii dívala. A dalo by se o tom mít, já nevím, týdenní seminář klidně. Jo? Ale snažil jsem se vám pár věcí ukázat. Už mi ani není zima. Měl byste k tomu někdo dotaz nějaký? Protože vím, že toho bylo hodně. Jo? A samozřejmě uznávám, že se mýlím. A vždycky, když mluvíme o eschatologii, tak ve mně rezonují 2 verše. Jeden říká Jan. Všichni zajisté v mnohém chybujeme. Včetně mě. Jeden můj přítel na Masarykově univerzitě, nevím, jestli je křesťan, říkal, každé kázání je herezí. Ano, i to moje kázání určitě obsahuje heretické prvky. Žádný kazatel není 100%, proto nechtějte všichni učit. Budu se na to zodpovídat jednou. A druhá věc, kdy říká Pavel, pokud si někdo myslí, že něco plně poznal, pak to ještě nepoznal tak, jak by měl. Pokud si myslíte, že už máte něco v kapse, že jste něco pochopili na 100%, tak to znamená jednu jedinou věc, že tomu vůbec nerozumíte. Proto je tam spousta otazníků, spoustu velkých teologů předkládali své vize. Ale varoval bych vám před jednou věcí. Pokud někdo suverénně vystoupí a řekne, je to takhle, mě to Bůh ukázal a já to vím, já jediný to vykládám správně. Prosím vás, vypněte to. Vůbec nemá smysl se na to dívat. Takový člověk si nevidí ani na špičku nosu. Protože pochopit tyto věci, které zůstávají skryty, tak můžeme vidět symboly. Můžeme vidět konkrétní naplnění. Musí nás to pozbudit, dát nám to prostě touhu následovat Krista. Ta kniha Zjevení nám má dát radost, že Bůh zvítězí, že to má všechno ve svých rukou. Ale pokud někdo káže tím, že straší lidi a řekne, jestli tomu nevěříš jako já, no tak tady zůstaneš, musíš mě následovat, mě to Bůh ukázal. Musíš se modlit těmito slovy a musíš následovat mé zjevení, pokud ne, končíš. Vypněte YouTube, je to bludné. Takže to je z mé strany všechno. Bůh vám žehnej.